Pozor, pozor! Upozorňujeme, že tento pořad není vhodný pro děti a mladistvé. Takže děti, vyčůrat, pomodlit a spát. Tady byli dědovi velký trezor ocelový, dvě minimální, že náhodně v krámě vášnivě dámě padl jsem za trofej, tvrdila pevně přijdu, ale v ně nezoufej, oh yeah. Že mám koupit rybu, já jsem místo ryby koupil velé rybu. Čo robí ryba, chvostíkom kývá, prečo, pretože je ryba ryba. Tak to výhovorky povede, to si skúšam na niekoho iného. A ne, tuto na profesionálnych hráčov. Mama mi dala korunu, nemám kúpiť rybu. Flash zaočka. Mary, promiň, to sa proste nedalo. Keby ona bola iná. Aha, bomba. Mary hneďka odjebe asi první kolo CTčka. Poďme čo spievať, niečo. Tak co umíte? Ja môžu hrať na ukulele do toho. Ja viem. Hlboké dolí. Pomaranč, jak sa to volá. Tata trusa blízka. Hlboké. Ne, počkaj. Jak to bolo? Tam bol referenci. Horár na ňu mierí, že si ju zastrelí. Ticho, pusti si mandarinku. Číkom kýva. Prečo? Pretože je ryba, mama mi dala korunu, že mám kúpiť rybu. Ja som miesto ryby kúpil rybu. Čo robí ryba, chvostíkom kýva. Prečo? Pretože je ryba, mama mi dala korunu, že mám kúpiť rybu. To by ti nepomohlo. Myslím, že se, že mu dá nějakou hlavu. To by ti nepomohlo. Říkám stav, BOOM! Ale tak do prdele, tak... Tak se mutnu, ne asi. Takže to je moje chyba. Tak ty seš kretén zasraný. Vlastně jo. User disconnected from your channel. Konečně ty vole. Microphone muted. Čo robí ryba, chvostíkom kýva. Prečo? Pretože je ryba.